Toto je výstava Jiřího Koláře. Následující hodinka není věnována jenom Jiřímu Kolářovi. Byť několik Kolářových textů v ní zazní, ale je pojata šířeji a sleduje jakousi genezi, ale ne v tom kunsthistorickém slova smyslu, té zvláštní hry, které se v 60. letech trošku až se zbytečnou ambiciozností začalo říkat experimentální poezie. Já, když se mi řekne experimentální poezie, tak se leknu. Ale tohle to naštěstí nebyla nikdy jenom experimentální poezie ve smyslu nějakých pokusů, na jejichž konci je výbuch nebo nějaký nový vynález. Tohle to byla prostě hra a v tom smyslu je to nikoli vymoženost 60. let, ale je to to nejstarší, z čeho vůbec poezie roste, je to jeden z jejich zdrojů. A proto taky já jsem měl mimořádné štěstí, že jsem se narodil tak, aby mě v dobách experimentální poezie bylo 10 let. A to je čas, kdy už člověk umí číst, ale ještě nemůže být snob. A tak já jsem si četl a četl jsem si bez předsudků. A když mě něco zaujalo, tak se mi to prostě líbilo a naučil jsem se to z paměti. Ne, že bych se to chtěl naučit z paměti, ale ono se to do mě vtisklo. A takhle jsem přijal experimentální poezii, aniž jsem věděl, že se tomu tak říká. A protože mě to zajímá a baví dodnes, tak jsem přizval Markétku Potužákovou a Pavlu Šupovou, aby se se mnou dopustili takové skládačky, kterou teď před vámi rozvineme, budete-li chtít. Nebudete-li chtít. Tak experimentální poezie je hodně fragmentární, je v ní mnoho pauz. Do té pauzy je možno říct dost. Do té pauzy je možno vykřiknout a do té pauzy je také možno odejít. Jediné, co tady, jak vidím, k našemu prospěchu není, jsou dveře, jimž by se dalo prásknout. A to je všechno a jinak vám přejeme příjemnou hodinu. A začneme. Ještě dřív než od Adama, začneme od A. Muž, jenž chce znát alchymii, sáhne po encyklopedii. Tam by termín našel hned. Nepokročil ale vpřed. Zatím o něm nemá pálu. Zdržel se u Alcazaru. Pak čte o AIDS v Africe, poděšen tím velice. Vzpomene při alergii, že chtěl najít alchymii. Táhne ho to k Alepu. Listuje už po slepu. Konečně má alchymii. Potom Alpy skokem míjí. Posléz z ústy do kořán objeví Aldebarán. Šťastnou cestu poutníku po naučném slovníku. A čern, E, běl, I, nach, U, zeleň, O, modřbon. Já jednou prozradím vznik samohlásek světu. A tmavé dílko much bzučících kol stok v letu. Zátoka temnoty. Kovový klobouk zvonu. E, alabaster par astanů, chvění květů, špik pyšných ledovců, těch bílých faraonů. I, nach, krev chrlená za usedaných stonů, smích krásných vzteklých rtů, stutkajících se vznětů. U, kruhy, kmity vln zelenajících moří, mír pastvin se stády za bukolických zoří,
mír vrásek vylitých od alchymie vlíčc. O trouba poslední bouřící jako hrana, o ticha anděli a světy křižovaná, omega syní svit dvou jejich zřítelnic. Nazváno buď prostou chatrčí. O palmy, přeneste svůj rovník nad Vltavu. Šnek má svůj prostý dům, z nějž růžky vystrčí a člověk neví, kam by složil hlavu. Nevím, k čemu bych tě přirovnal. Tři linky, táhlý tón tvůj zaznívá. Telegrafistce někdo lásku lhal? Tři linky, každá stejně pravdivá. Pružné tělo tanečnice. Nad hlavou červený vějíř plápolá. Kapelníková rudá kštice. Nejvyšší tóny, indianola. O dráha komety, znamení astronomovo. Elipsu nekonečností též zvol. Za svěčnost po Einsteinovi, tajemství Ahasverovo. O ano, každá rovnice má svoji neznámou. Připomínáš tiché dětství naše, učení kravek v zátoce, v plátěných košilkách pastýřské mesiáše a smaragdovou zeleň ovoce. Tyčinky v tých i bílých lilí. Ve světle zeleném, světle zeleně. No. Tma padá na jantar, jak zlatá harfa v barvách sála. Žluť smutku purpur strun, jdou loukou tmou. Pantáta Franta Haštal, náravná mazavka, spal na hambálkách a tak nahlas chrápal, až lampa zhasla. Za almarama stála bandeska v kanafas zavázaná, takzvaná šnába. Haštal vstal jak čamrda, vzal Lancaster a psa, hafana jak malá kráva a šlapal a bafal. Má hlad, tak má nápad. Capat na bažanta. Stará babka Haštalka, časná paň máma, jak pátá z rána padla, tak vstávala. Pak šla za vrata, tam jak stála kašna a dala kasám nadlapat. Bác, padla rána. Pan táta Haštal zná dát na frak. Hajná Haštalka šla na kvap na hrách a tam jak stál akát, našla bažanta. Hajná bažanta vzala, na dlaň dala, ptáka na prsa naplácala a prála. Já šťastná našla bažanta, má prsa macatá jak nějaká basa. Pak vzala špagát, ptáka stála a za krk na akát zavázala a šla zas dál. Akord. Spí Mirty s mírnými lístky i mírnými stíny. Spala stará zahrada jas jasan v tmá. Spí Mirty s mírnými lístky i mírnými stíny. Rybí zdybí zírty Filipíny. A tráva vstávala z rána na hradbám. Rybí zdybí zírty Filipíny. Za balvanama spal havran. A tam dál zprava skákala straka. Havran začal skákat. Straka na havrana mrkala, pak drápkama na záda havrana ťapkala a zasmrkala a skákala a ptáka na balvan lákala. Žvástala a plácala, jak stará kartářka. Havran zatřás brkama a prál. Láska, samá námaha trapná. Straka dál kafrala a cancala a havran zas. Straka, marná tvá námaha, nálada žádná. A straka začala nadávat. Kaprlata má mrzák havran,
Gastrát a v dál plavala. Havra pak sám žbrdlal. Ta babka straka, ta bachratá Almara, má 15 stráčat a namáhá svá vnadná brka. O zvoň, o zvoň, opono, svou dlouhou rouškou sloutnou pouhou hrou. Faun, klaun, v půl kruhu trubců zvuk trub v úlu utrů. A zázrak v barvách, král kravat a rara. V zeleném lese lehké větve veverek. S tmy vyšly nymf. Stín svítících bříz. Potud Eugen Roth, Vítězslav Nezval, Jean-Arthur Rembo, Jaroslav Zavadil z Červené sedmy a Konstantin Bíbl. A teď už nejenom samohlásky, ale celá abeceda. A andělská. B. Blahorodá. C. Cituplná. Č. Čtveračivá. D. Dobrodějko. E. Esoterická. E. Fenomenální. G. Grandiózní. H. Hlubokomyslná. K. Chválihodná. I. Ideální. J. Jemnocitná. K. Krasotě. L. Hlubozná. M. Nadovlačná, oblaživá, perlo, rozvedná, spanilá, třešničku, útěšná, děkuplná, zřítelnice oka vševidoucího. Astmatická. B. Bezustná. C. Sexkatá. Č. Čupčí. D. Čáblice. E. Extratažená. F. Fikaná. G. Umová. H. Hodrmanice. K. Chlípná. I. Infám. J. Jeduplná. Kurvo. L. Licoměrná. M. Mázdron. Nestydatá. O. Ochechule. P. Pelešivá. L. Rajdo. S. Satory. J. Lachavá. U. Uhlní paná. Zanešená žumpo! To je Hirschel a Gregorová, to je opravdu experimentální. Z roku asi 1965. Emil Juliš je zapomenutý básník této skupiny, řekněme, nebo spíš tohoto směřování. A jeho tématem v následujícím textu je zpěv. Slyším tě, zpěve pěnice, který dorážíš na bránu našich uští. Zpěve tlukoucí a bubnující. Dede, hej, dehej, dededededer, huj, dade, dade, zpěve sedmi hláskami, který vedeš útok na všechno v člověku, který ho široce zaplavuješ. Zpěve rákosníka, který ho přemáháš, obsazuješ, podmaňuješ a který ho pozvedáš. Zpěve brozda, který ho vedeš sebou, který ho unášíš, který v drtivých krocích stoupá. Karneta tvých krok. Zpěve slavíka, který ve slavných krocích stoupáš do éteru. Mizíš našim očím. Zpěve sikory, který vlastně nemizíš, jsi stále tu. Trváš, ač nespatřen. Zpěve zvonka, tón tvého jednohlasého chóru neustále stoupá, až se změní v obrovský diamant. Zpěve skřivana, který rozřezává kosmos jako sklo na stále menší a menší kousky.
Stěvé hlindušky, jehož ostré střepiny letí stále větší rychlostí, vzdalují se všem. Zpěve holuba. Ano, ale všechny tvé tóny přesto zmírají na prahu našich uší. Má se hrdličky, aby za jejich membránou byly vzkříšeny co by velký chór. Gam, gam, gambo, gambo, gam, gam, gambo. Zpěve labutě, který bije vlnami obrazů a pachů, dotyků i chutí, do srázných obřeží nitra. Ale Emilio už nebyl zdaleka první, kdo se pokusil takto zapsat ptačí zpěv. Máme od jezuity Jana Kořínka z časů barokních dochovány sonáty Slavíčkové, jichž to on, tedy nikoliv Jan Kořínek, ale Slavíček, v svém zpěvu užívává. A máme ty sonáty, jak to u hudebních opusů se sluší a patří, dokonce očíslovány, tedy opus 1. Step, tiu, squat. Opus 2. Kuboror, pipi, tio, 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 tic. Opus 3. Kucio, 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 kucio. 4. Zizizi, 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 zi. 5. Kuboror, tiu, ksva, pipi. 6. Dinu, tiu, ksva. 7. Kvary, spe. Tio, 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 tio. 8. Tivu, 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 tivu. Je jich celkem 20, ale v těch dalších 12 už se skladatel, jak to na sklonku života bývá, opakoval. Ale ani tenhle ten Kořínkův přepis Slavíčkových sonát není nejstarší. Máme z Francie záznam středověký o tom, jak zpívá Slavíček. A zatímco v Čechách už v barokních časech Slavíček zpíval bez významu, francouzský Slavíček zpíval ve francouzštině, aby to dávalo smysl. Do, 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 madu sami, ami, ami, si belle si chérie, do honemo, do rancouvant, ma belle amie, no jolis enfants, no jolis, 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 jolis. Si joli, si joli, si joli, petits enfants, mon ami, ma belle amie, à l'amour, ils doivent la vie, à tes soins, ils doivent le jour. Dors, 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 ma douce amie, auprès de toi veille l'amour, l'amour, auprès de toi veille l'amour. Zrcadlo. Skok. Cox. Oko. Oko. Krk, krk, mim, mim, líc, cíl, prs, srp, mol, lom, kal, lak, krk, brk, suk, kus, mes, zem, sok, kos, bel, lep, keš, řek, bor, rov, šef, veš, rap, bar, krev, verk, rovnice. Rovnice je slovo, které se málo kdy v poezii vyskytuje, ale experimentální poezie 60. let se vyznačuje velkým tíhnutím k exaktním vědám, k matematice zejména. Vyšla tu dokonce jakási teorie textů, přímo se tak jmenuje, jejím autorem je Max Wenzel, je to přeloženo z německého, jak se psávalo v 19. století. A je to, skoro ne, se to nemusí překládat, protože je ta kniha většinou ve vzorcích. Ale vysvětluje principy básnického textu v podstatě jako principy matematického příkladu, anebo řekněme matematických problémů. Blondýna minus Londýn
plus lech rovná se... Oni si to nepsali, ale kdyby si to psali, tak by to možná teď i vyřešili. Ještě jednou. Blondýna minus Londýn plus lech rovná se... Lech. Boltec minus bol plus kosa rovná se... Kosatec, ano, ano. Chlad minus lat plus orobinec. Chorobinec. Pohřeb minus hřeb plus traviny. Potraviny. Žrádlo minus rádlo plus luna. Anlébí řeho. Na Bílé hoře. Dláček se řeho. Sedláček oře. Ámskou herutce. Má hezkou dceru. Jed im i žebo. Dej mi ji Bože. Bych kdy i stal do. Kdybych ji dostal. Odchyb i skalvej. To bych si vejskal. Išť a clarů to. 300 tolarů. Chyb sín skalvizej. Bych s ní vyzejskal. Išť a clarů to. 300 tolarů. A skouhe nuže. A hezkou ženu. Lat chyb i zitvo. Dal bych jí vozit. V tém kryčáru ko. V krytém kočáru. Ej, chpi, župi, žulo okolo bycha. Hej, župi, župi, okolo chalupy. Ej, chpi, župi, žup, žup. Hej, župi, župi, žup. A to už jsme uprostřed té generace experimentální poezie, to už je samozřejmě Josef Hiršal chvíli jako Morgenšternovský překladatel, chvíli jako autor s Bohumilou Gregorovou. A to už jsme také u těch dveří, které oni pootevírali do sousedních zemí, tenkrát zejména do Rakouska, ale také do Itálie, protože mezi mnoha výhodami, které má tento způsob básnění, nikoli na posledním místě, je to, že i překlad je vlastně hra a že spousta těch textů se překládat nemusí, protože jsou to texty nejenom pro ucho a pro mozek, ale pro oko. Tenhle je italský od Bruna Munariho. Pozor, pozor! Vstup na pracoviště povolen osobám pověřeným. Vstup na parkoviště posolen osobám podezřeným. Trup na popraviště popálen osobám pohořeným. Prut na propadliště pokálen osobám postiženým. Vrub na přístaviště polapen osobám potrefeným. Brus na pařeniště pohaněn osobám pomateným. Prus na působiště pomazán osobám poškozeným. Trus na plachtoviště prokázán osobám propáleným. Vkus na zbořeniště zamazán osobám zabedněným. Zkus na zápasiště zavázán osobám zahaleným. Skrut na závodiště zakázán osobám začouzeným. Kdybyste to slyšeli z reproduktoru, budete váhat, co je tu komu zakázáno a jak vážně je to míněno. Sám jsem byl svědkem toho, jak se na Havlíčkobrodském nádraží takový chlapec ptal: a mami, proč se to tu jmenuje Havlíčkův hrob? To je ten princip. Co dělali a co z nich zbylo? Otylí vykradenému šeptá do ucha. Vykradený otylému se posmívá. Otylí překocenému prohledává kapsy. Překocený otylému nevěří. Otylí vylitému lízá paty.
Vylitý Otilému odpovídá. Bez nohy překocenému utírá nos. Překocený beznohému se posmívá. Bez nohy bílému zapíná knoflíky. Bílý beznohému vzdoruje. Směšný opadalému prohledává kapsy. Opadalý směšnému nevěří. Úzkostlivý opadalému kašle do obličeje. Opadalý úzkostlivému ucukuje. Holohlavý bílému zapíná knoflíky. Bílý holohlavému nevěří. Hrbatý bílému kašle do obličeje. Bílý hrbatému vzdoruje. Úzkostlivý překocenému kašle do obličeje. Překocený úzkostlivému odpovídá. Holohlavý vylitému prohledává kapsy. Vylitý holohlavému odpovídá. Holohlavý opadalému prohledává kapsy. Opadalý holohlavému uniká. A teď si to sumarizujeme. A ty Emu šeptá. Eni Emu ucukuje. Ohi Emu šeptá. Ili Emu se posmívá. Ivi Emu lízá. Ili Emu vzdoruje. A vy Emu šeptá. Iti Emu se posmívá. Ješni Emu šeptá. Ili Emu se posmívá. Ili Emu prohledává. Eli Emu vzdoruje. Ješni Emu šeptá. Iti Emu se posmívá. A vy Emu zapíná. Ili Emu odpovídá. Ivi Emu kašle. Iti Emu nevěří. Ohi Emu zapíná. Iti Emu nevěří. Ivi Emu kašle. Iti Emu odpovídá. Ješni Emu šeptá. Eli Emu ucukuje. Dá se to vyjádřit ještě stručněji. I u a. I u i. I u a. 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 I u e. I u a. I u a. I u e. I u e. I u a. I u i. I u a. I u a. I u a. I u e. I u a. I u e. I u a. I u a. I u a. I u a. Koncovka. Prdač. Prdak. Prdák. Prdan. Prdan. Prdaš. Prdas. Prdec. Prdech. Prdek. Prdes. Prděc. Prděch. Prděl. Prděn. Prděš. Prdič. Prdich. Prdik. Prdil. Prdis. Prdín. Prdíř. Prdír. Prdit. Prdív. Prdíz. Prdoch. Prdojír. Prdoň. Prdos. Prdoš. Prdov. Prdoch. Prďok. Prďol. Prďoš. Prďouch. Prďouk. Prďoun. Prďous. Prďour. Prďouš. Prďant. Prditel. Prdník. Prdovník. Prdista. Prdovec. Prděj. Prdnák. Prdlík. Prdlák. Prdlovec. Prdlíř. Prdlaš. Prdlík. Prdlíz. Prdloch. Prdloj. Prdlon. Prdlos. Prdloš. Prdloš. Prdlač. Prdlech. Prdlá. Prdlal. Prdlan. Prdlas. Prdlec. Prdlech. Prdles. Prdles. Prdický. Prdovský. Prdecký. Prdota. A teď opravdu Jiří Koláš. Báseň se jmenuje Dlouze. Kdyby nebyl začátek, nebyl by ani konec. Neměla by hůl dva konce. Kdyby neměla hůl dva konce, dočkali by se psí ráje na zemi. Kdyby se dočkali psí ráje na zemi, byly by kosti nad drahé kamení. Kdyby byly kosti na drahé kamení, platilo by se štěkotem. Kdyby se platilo štěkotem, kde kdo by našel zlato v hrdle? Kdyby kde kdo našel zlato v hrdle, celý svět by zněl jedním vítím. Kdyby celý svět zněl jedním vítím, bylo by ctí nosit oboje. Bylo by vyznamenáním nosit na hubek. Kdyby bylo vyznamenáním nosit na hubek, bylo by štěstím vězet na řetězu. Kdyby bylo štěstím vězet na řetězu, bylo by obecným přáním lízat boty. Kdyby bylo obecným přáním lízat boty, vrčení by platilo za hlas nebes. Kdyby vrčení platilo za hlas nebes, každý by honem chtěl přijít psí bídu. Milovat psí počasí, on
Přísloví. Kniha je náš hřebík do rakve. Kniha je naše železná košile. Kniha je naše druhá přirozenost. Kniha je naše spasení. Kniha je naše krásná květina. Kniha je náš dobrý přítel. Cigareta je naše železná košile. Cigareta je naše druhá přirozenost. Cigareta je naše spasení. Cigareta je naše krásná květina. Cigareta je náš dobrý přítel. Cigareta je náš hřebík do rakve. Zvyk je naše spasení. Zvyk je naše krásná květina. Zvyk je náš dobrý přítel. Zvyk je náš hřebík do rakve. Zvyk je naše železná košile. Zvyk je naše druhá přirozenost. Práce a vědění je naše krásná květina. Práce a vědění je náš dobrý přítel. Práce a vědění je náš hřebík do rakve. Práce a vědění je naše železná košile. Práce a vědění je naše druhá přirozenost. Práce a vědění je naše spasení. Růže je náš dobrý přítel. Růže je náš hřebík do rakve. Růže je naše železná košile. Růže je naše druhá přirozenost. Růže je naše spasení. Růže je naše krásná květina. Desatero moderního člověka. Plaťte pouze částky registrované pohlavně. Uschovejte v chladu. Před upotřebením řádně protřepejte. Nemluvte za jízdy s řidičem. Nenahýbejte se z oken, nedotýkejte se, připoutejte se, nekuřte, nekrmit, nezavěšujte, jste v pořadí. Dávno, když v Moami ještě žili bohové, vyrůstali uprostřed ostrova Nanui tři sestry hory. Hráli si a povídali si spolu. A když vyrostly, už se jen hněvali a hádali se. Nech toho, neotravuj, neházej po mně kamení, nebo zapálila svůj les a já teď spálím ten tvůj. Když už to tak nešlo dál, rozhodly se ty hory, že se rozejdou. Jedna, Tudu, se vydala na sever a došla až na pěkné místo uprostřed zelených plání. Provdala se tam za vítr a mráz a porodila ledovec. Druhou, Ulul, která se odebrala na jih, pojal za ženu déšť a měl s ní dceru Mlhu. Třetí odešla do moře a už jí nikdo nikdy nespatří. Zmizelo s ní i její jméno. Uprostřed ostrova Nanui je už dlouho rovina a na ní kamenná stavení, dřevěné baráky, sudy, bedny, vozy a zvířata a kouř a křik a lidé. Za zmínku stával možná kdysi dům s bílými sloupky. V němž krásná Monika s krásnou Dodikou přijímali své hosty. Ach, ano, ubohý dělostřelecký kapitán jmenoval se Leopold van Gogh. Nakazil se od jedné z těch sester příšernou chorobou. V klopě mu ochabla růže, ztrácel knoflíky, rozšlápl si brýle, v jeho kapesních hodinkách zrezivěl strojek. Ten jemný, mírný muž během krátké doby velice schátral a docela zbídačil.
A co víc, zaváněl levandulí a při chůzi se rukama téměř dotýkal země. Nakonec psi vyčenichali kostlivce sedícího ve vykotlaném stromě a svírajícího mezi zuby lístek se slovy: Má lásko s Bohem, zůstávám tvůj navždy, Leopold. Která ze sester jej zahubila? Monika? Dodika? A byly tak rozverné a tak krásné, jak se říkalo? Oblékali jednu společnou sukni a byly doopravdy srostlé. Prý měly obě dohromady pouze tři nohy. Máme tomu věřit? Viděl to někdo? A jaký mohl být konec těch žen? Kdy spadl jejich dům? Byl to dům svěží? Co na něm stálo psáno? Je pravda, že nad jejich vchodem visela zlatá poštovní trubka. Kam zmizeli všichni Holanďané? Kde je třetí hora? Proč větry nad ostrovem stále mění směr? O člověče, přemýšlet budeš o lidech a věcech. Nakonec rozpláčeš se sám nad sebou. Jarní jitro. Jaro pootočí panty jitřně růžovými. Jaro nepootočí panty jitřně růžovými. Pootočením jara panty jitřně zrůžoví. Pootočením jara panty jitřně nezrůžoví. Panty jara pootočí jitra růžová. Panty jara nepootočí jitra růžová. Jitro jara pootočí panty růžovými. Jitro jara nepootočí panty růžovými. Růže jara pootočí panty jitra. Růže jara nepootočí panty jitra. Jaro pootočí panty jitřně růžovými. Poledne. Tíha poledne se snáší ryze sošná. Tíha poledne se nesnáší ryze sošná. Polední ryzost se snáší tíhle sošná. Polední ryzost se nesnáší tíhle sošná. Snáší se tíha ryzosti sošně polední. Nesnáší se tíha ryzosti sošně polední. Socha ryzí tíhy poledne se snáší. Socha ryzí tíhy poledne se nesnáší. Tíživá sošnost poledne se snáší ryze. Tíživá sošnost poledne se nesnáší ryze. Tíha poledne se snáší ryze sošná. Stín. Stín topolu dorůstá výšky hráze. Stín topolu nedorůstá výšky hráze. Topol stínu dorůstá hrázené výšky. Topol stínu nedorůstá hrázené výšky. Dorůstání stínu hrází topol výšky. Dorůstání stínu nehrází topol výšky. Výška stínu hráze dorůstá topolu. Výška stínu hráze nedorůstá topolu. Stinná hráz topolu dorůstá výšky. Stinná hráz topolu nedorůstá výšky. Stín topolu dorůstá výšky hráze. Západ. Po sklech břeskně oslňuje dýně večera. Po sklech břeskně neoslňuje dýně večera. Na břeskných sklech večerní dýně oslnění. Na břeskných sklech večerní dýně neoslnění. Břeskný večer na oslňujících sklech dýně. Břeskní večer na neoslňujících sklech dýně. Dýně na sklech břeskně oslňuje večer. Dýně na sklech břeskně neoslňuje večer. Večer na sklech břeskně oslňuje dýni. Večer na sklech břeskně neoslňuje dýni. Na sklech břeskně oslňuje dýně večera. Večer. Blíží se noc a lampa snů a neblíží se noc a lampa snů
a lišají. Lampa se blíží a noc a sny můr. Lampa se neblíží a noc a sny lišají. Sny se blíží nocí k lampám. Sny se neblíží nocí k lampám lišají. Můra se blíží nocí a lampou snů. Lišaj se neblíží nocí a lampou snů. Snící lampa se blíží nocí lišajů a můr. Snící lampa se neblíží nocí můr a lišajů. Blíží se noc a lampa snů a můr. Půlnoc. Den anemické krve měst se končí. Den anemické krve měst se nekončí. Krev konce anemických měst se dní. Krev konce anemických měst se nedmí. Den anemických měst se končí krvavě. Den anemických měst se nekončí krvavě. Města anemických konců se krvavě dní. Města anemických konců se nekrvavě dní. Anemická města krve se dní konečně. Anemická města krve se dní nekonečně. Den anemické krve měst se končí. Den. Jaro pootočí panty jitřně růžovými. Stín topolu dorůstá výšky hráze. Tíha poledne se snáší ryze sošná. Na skle břeskně oslňuje dýně večera. Blíží se noc a lampa snů a můr. Stojím tiše se snem prázdné tmy. Den anemické krve měst se končí. Jaro pootočí panty jitřně růžovými. To je bída těžké doby. To je těžká doba bídy. To je těžká bída doby. To je doba těžké bídy. Půjde to pořád tak hledám. Půjde to pořád. Půjde to pořád takhle dál. Půjde to pořád takhle dál. O kéž by to šlo pořád takhle dál. Svatební oznámení. Vyhledej v paměti, v dějinách nebo v literatuře dvojici milenců, kteří zemřeli, aniž uskutečnili svůj sňatek. Dej jejich jménem natisknout svatební oznámení a rozdej je chodcům na ulici v den a hodinu, které určuje čas jejich sňatku na oznámení. Jak jsme daleko od těch jednotlivých písmenek, které jsme začali, jak jsme se přes slovíčka a přes jejich tvary dostali k jejich smyslu, k metafoře, k jejich srážkám. A teď jsme u návodu použití shodou okolností právě u Jiřího Koláře. Pochod. Postav se do rohu místnosti, zavři oči, počítej do sta, otevři oči a vykroč levou nohou do protějšího rohu, tak, aby ti tato cesta, aniž usedneš, ulehneš nebo porušíš směr, trvala nejméně hodinu. Alespoň v heslech zaznamenej vše, co tě za celou dobu napadne nebo vyvstane v paměti. Podstan mouchám, pavoukům, rybám, myším a psům. Počkej na déšť a jdi koupit mucholapku, smeták, udici, pas a obojek. Cestou zpátky nepromluv zbytečné slovo. Doma zapal 3 svíčky, každou jinak velkou, a polož před ně knihu básní, knihu o vesmíru a knihu filozofických pojednání. Pak rozšlap mucholapku, znič smeták, přetrhej udici, rozbij pas, rozřeš obojek.
a všechno spal nebo odnes do popelnice. Máš dlouhou chvíli. Pak slib partnerce, že pro ní uvaříš nudlovou polévku. Nudličky tvaru velkých tiskacích písmen si kup předem. Připrav ohniště a nádobí. Než počne vřít voda, odsyp potřebné nudličky a vytři je dle druhu, abys věděl, kolik máš jakých písmenek. Potom vhoď všechny do vroucí vody. Uvařenou polévku nabídni společnici. Když nabere první lžíci, spočítej všechna nabraná písmenka a vytřít je dle druhu. Podobně si počínej při druhé, třetí a další lžíci. Získané údaje zaznamenávej na papír, abys zjistil, kolik je možnost každého náběru lžicí získat slovních skupin, dávajících nějaký smysl ve tvé mateřštině. Přednost dáváš nejdokonalejším seskupením ve větách. V případě nouze se spokojíš i se semantickými ostrůvky. Nakonec postavíš uspořádané skupiny snědených a nesnědených písmen proti sobě jako konverzaci. V níž náběry lžící jsou výroky tvé partnerky a zbytky písmen na talíři patří tobě. Poslední věta je přirozeně její. Hru můžeš zpestřit s přihlédnutím k intelektu spoluhráčky. Skupiny písmen pak vyhodnocuj do semantických celků v jiných jazycích. Třeba z písmena v polévce v polštině, náběry lžící ve francouzštině. Někteří tvrdí, že jisté jazyky jako čínština se k této hře nehodí. Jiní naopak jsou toho názoru, že v takových jazycích je hra zajímavější. Technická poznámka. Při počítání písmen na lžíci postupuj rychle. Musil bys jinak polévku přihřívat. Sonet. Vezmi román, který neznáš. Odřízni hřbet. Odstraň paginaci a co nejvíc přeházej stránky. V tomto nepořádku knihu přečti a napiš na 14 řádek její obsah. Můj život na světě je učiněná smrt, ba horší je než smrt můj bezutěšný život. Vždyť smrtí doznává přec konce žal a život. Můj život skončit však sil nemá tato smrt. Hned pohled jediný neuvrhuje v smrt. Hned jiný pohled zas mi vrací žár a život. Tak z pohledů mám smrt a taky mám z nich život. A v mžiku prožívám hned život a hned smrt. Ach, lásko, dej teď zase jiný život, když mermo musím žít. Či dej mi jinou smrt. Tou smrtí nechci mřít, níží ti tento život. Odpusť. Jsem lásko tvá, ať život si či smrt. Vždyť s tebou, lásko, smrt je nad životy život. A život bez tebe, ta nejkrutější smrt. To je sonet, či spíše hra se sonetem, nikoli z 60. let v Čechách, ale z Německa ze 17. století. Autorem je Georg Rudolf Neckerlin. A ještě o něco starší je hra se sonetem od Lopeho de Becka. Violanta chce sonet a prý honem. Prý ví, že já si v tísni poradím. 14 veršů je sonet, pokud vím. No a už říkám čtvrtý lehkým tónem. A já se bál, že o něm jím tím schonem a mám půl druhé sloky. Hle, jen rým a abych začal s prvním trojverším. Když čtveřice mám, žasnu nad výkonem. První trojverší rychle udělám, daleko na ně nejdu pro slovo. A tímhle veršem, prosím, už je mám. Teď do druhého se dám na novo.
Hle, 13. verš z pera vypad sám. Co? Je jich 14? Přesně. Hotovo. Malá poetika k zapamatování jmen básníků. 1, 2, 3, 4, 5. Co sto klopšto, co sto sněd. Brambory pečený, byly málo maštěný. 1, 2, 3, 4, 5. Co sto Goethe, co sto sněd. Brambory pečený, byly málo maštěný. 1, 2, 3, 4, 5. Co sto Heine, co sto sněd. Brambory pečený, byly málo maštěný. 1, 2, 3, 4, 5. Co sto Rilke, co sto sněd. Brambory pečený, byly málo maštěný. 1, 2, 3, 4, 5. Co sto Artman, co sto sněd. Brambory pečený, byly málo maštěný. Podle vědomostí lze libovolně pokračovat. Co je to skutečně krásné? Prostota činí složitost krásnou. Složitost činí prostotu krásnou. Být prostě složitý je snad méně krásné. Být prostě prostý není snad rovněž nijak krásné. Složitost snad vyžaduje prosté spodobení, aby byla krásná. Stejně jako snad prostota, aby byla krásná, vyžaduje složité spodobení. V každém případě mají mnozí raději prosté než složité. A jiní složité raději než prosté. Když se pak prosté stane složitým, mají ti, kteří mají rádi prosté, raději složité. Ale když se složité stane prostým, mají ti, kteří mají rádi složité, raději prosté. Tak snad mají všichni rádi všechno. Ale v žádném případě by neměl jeden druhému spílat kvůli jeho zálibě. Ale uznat ho a sebe sama též, a teprve pak by to bylo skutečně krásné. Přezkoušení gramodesky. Žádám gramodesku. Je možné sníst tuhle gramodesku jako nějakého Angličana? Ptám se s kanibalským výrazem ve tváři. Ovšem, že ne, odpoví úžaslá prodavačka. Je možné namontovat tuhle gramodesku jako kolo na bicykl? Ptám se s poněkud sportovním akcentem. To není možné, odpoví ostře prodavačka. Je snad možné použít tuhle gramodesku jako terč, jako mlýnský kámen, kluziště, monokl, cylindr, mořského ježka, nebo snubní prsten? Ptám se, spěšně vyrážejí jednotlivá slova. Ne! Vymrští se prodavačka. A kousnete do prstu. Tak mi ji laskavě zabalte, říkám vyčerpaně a s ulehčením. Kotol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 
Seděla. Plno řečí měla. O tom, co se jí netýkalo. Manžel též sedí vedle ní. Občas též něco prohodí. Tak ve třech seděli jsme tu, libovali si pohodu. Přikradli se spánek k nám, smích zahnal ho a byl ten tam. Půlka noci uběhla hned, než jsem se k rozloučení zved. Mnoho jsem se tu dovídal, málo moh v hlavě podržet. Čas vyplněn byl bohatě a lidu prázdná cesta zpět. Kulturní život. Pondělí. Úřad. Odpočinek, kino, spánek. Úterý. Úřad, odpočinek, televize, spánek. Středa. Úřad, odpočinek, kino,
Čtvrtek. Úřad, odpočinek, televize, spánek. Pátek. Úřad, odpočinek, kino, spánek. Sobota. Úřad, odpočinek, zábava, spánek. Neděle. Spánek, televize, televize, spánek. Je to moucha. Už po léta sedí pořád na stejném místě. Je to moucha. Poděkování. Děkuji vám srdečně za vaše blahopřání k mým 70. narozeninám. Děkuji vám srdečně za váš srdečný dík, za mé blahopřání k vašim 70. narozeninám. Děkuji vám srdečně za váš srdečný dík, za můj srdečný dík, za vaše blahopřání k mým 70. narozeninám. Děkuji vám srdečně za váš srdečný dík, za můj srdečný dík, za váš srdečný dík, za mé blahopřání k vašim 70. narozeninám. Tady si sednu a napíšu báseň. Tady sedím a píšu báseň. Tady jsem seděl a napsal báseň. Tady vznikla. Tady se nepovedla. Dnes je matka omezence. Omezenec má svou mez. Mez není jen matka omezence. Všechno má svou mez. Mez je matka všeho, co je omezeno. Ale všechno je omezeno. Mez je matka všeho. Omezenec nechá, že má svou mez. Omezenec nevěří, že je syn matky meze. Omezenec odmítá, že všechno má svou mez. Omezenec popírá, že mez je matka všeho. Omezenec není omezován mezí. Omezenec není tedy omezenec. Omezenec nezná žádnou mez. Omezenec je člověk neomezených a neomezovaných. Milovat se v době, kdy se lidé navzájem zabíjejí stále dokonalejšími zbraněmi a navzájem se vyhladovějí a vědí, že se proti tomu dá udělat jen velmi málo a zkoušejí neotupět a přece se milovat. Milovat se a navzájem se vyhladovět. Milovat se a vědět, že se proti tomu dá udělat jen velmi málo. Milovat se a zkusit neotupět. Milovat se a postupně se navzájem zabíjet. A přece se milovat stále dokonalejšími zbraněmi. Doktor? Doktor? Já nemoc přestat kadit. Ty mi dát něco na přestat kadit. Doktor, já nemoc přestat říkat au-au. Ty mi dát něco na přestat říkat au-au. Doktor, já nemoc přestat v hlava řečnit, když chtít spát. Ty mi dát něco na přestat v hlava řečnit, když chtít spát. Doktor, já nemoc přestat hebnout. Ty mi dát něco na zhebnout. Kdyby mělo smysl žít, mělo by smysl žít. Kdyby mělo smysl ještě doufat,
Mělo by smysl ještě doufat. Kdyby mělo smysl chtít zemřít, mělo by smysl chtít zemřít. Skoro vše by mělo smysl, kdyby to mělo smysl. Zvoucí, vroucí, souladný, souznělý, sklenutý, obsažný, úžasný večer. Rozpíná propast prostoru, v noc pralůno, pravlast i prahrom všech. Nažloutlý jasvarný západ, sivý, divoce dutý svit vísí z výšin těch pustých. Prvohvězdy, prahvězdy, hlavní hvězdy rozžíhá nad námi. Planou plameny nebe. Země zbavena pohud bytí pozbývá barvy. V tmách mizící, zmítaná, zmatená, v příští sebe rozpad tonoucí zem. Ztrátou paměti raněná, znetvořená. Srdce, tvým jihem jsem obtížen. Vždyť i náš večer hasne. Naše noc houstne, houstne. Náš konec je na dosah. Toť příběh, úděl náš. Kéž zmaru zašlý život vřád zpřádá za žilkami protkanou tkáň pestrých skvrn, navíjí na dvě břetena. Spliť z hrně zžeň vše do dvou stát, dvou stodol, černé, bílé, dobré, špatné. Suď, posuď, zvaž jen to dvojí, svět dvojí volby, buď, nebo. Kde na skřipci natažená mysl, svým myšlenkám šanc vydaná, v útrpné sebetrýzni sténá. Ležet, či posrat se a být umyt. A ležet, či posrat se a být umyt. A ležet, či posrat se a být umyt. A ležet a dostat poslední pomazání. A při posrat a být umyt. A ležet, ležet a přijít do nebe.